třeba, to je nějaký pěkný. Tak chtěla otevřít dveře a nějak. Ješiši. Auto! Kde? Jede sem auto ke mně na... Jako jsem já, ty vole, dáči je. Čilíš ty, jo? Vidím je z okna. Jeden oklej. Označíte, kde jsou, já vůbec nevím. Jsou za barákem. Kde je barák? Jsem noklej, jsem mrtvej. Sakryš.